Takže čau, vítejte na kanále Enscheck. Dnes se před hibernací naposled podíváme na některé z kolonií. Je listopad a teploty venku se blíží nule. Už nemám skoro šanci potkat žádný hmyz. Začíná období zimního spánku, hibernace. Moji mravenci jsou na verandě. Teploty tam jsou asi o 8 a víc stupňů vyšší než venku. Aktivita všech kolonií je na bodě mrazu. Malé kolonie ani nevylézají a u těch velkých jen pár dělnic venku. Všechny kolonie dám hibernovat v polovině nebo na konci listopadu. Pokud nevíte, co to hibernace mravenců je a jak jim ji umožnit, mrkněte na video v pravém horním rohu. Příští video bude o hibernaci. Zrekapituluji, co víme a přidám nové informace. Jakékoliv otázky směřujte na Instagram anebo do komentářů. Začneme s Red Spitters, kolonii mravence trávníkového. Jak vidíte, celé vivárium je bez dělnic. Přes léto jsem vždy viděl kolem tak 5 dělnic, ale teď se štěstím jednu denně. Často používám vivárium jako bioaktivní kompost. Hážu tam velkou spoustu zbytků ovoce, zeleniny a také nějaký mrtvý hmyz, jako třeba cvrčky anebo šváby. Díky tomu se ve viváriu přemnožily izopody. Stínky, svinky a svinule. Ty jsou naprosto všude. Vždy, když celé vivárium zaleju, všechny izopody vylezou. A teď ta hlavní kolonie, Mesor Barbarus. Jak vidíte, mají tunu semínek a jsou všichni v jedné části hnízda. Už se skoro nepohybují. Částečně už hibernují, jelikož pochází z teplejších částí Evropy a tak hibernují při vyšších teplotách než naši mravenci. V posledním videu o supervojákovi tento název není úplně správný. Je to správně major nebo supermajor dělnice. Vojáci jsou kasta dělnic určená k boji a k obraně kolonie, jako tyto rody mravenců, například Fidoli a nebo Eciton. No a teď k hlavní věci. Vybrali jste a tahle kolonie se teď oficiálně jmenuje The End Bakers, neboli mravenčí pekaři. Hezké a vkusné jméno. Co na to říkáte vy? Dále tu mám kolonii Campionotus Ligniperda, která od posledního updateu vůbec nevyrostla. Stále má 7 dělnic. Ale mají hromadu larev, tak snad zase příští rok o něco povyrostou. Tetramorium caespitum, mravenec trnový. Hnusnější výběh jsem snad neviděl. Tihle mravenci vše tunelují a dělají bordel. Jejich výběh vypadá jak nějaký tankodrom. Dark Sisterhood mají špinavý výběh a mají ve výběhu zbytky, které musím uklidit, a většina mravenců se připravuje na hibernaci. Všichni mají pěkně naplněné žaludky medem.
Dokonce je tu i Black Lady, jejich královna. Celkem vzácné ji vidět. Jedna z posledních informací je, že během týdne či dvou uzavřu veškeré nabídky kolonií na mém již funkčním e-shopu. Nebudu posílat mravence, když je venku teplota pod nulou. To znamená, že pokud chcete vyhrát kolonii za 1000 odběratelů, musíte sdílet na všech sociálních sítích, ať to stihneme. Tak odebírejte a sdílejte. Chybí nám méně než 50. Moc. Čau.